dvouciferný, viď? Pulsu. Ale já jsem si vychoval. Natáčí to kamera, drž to. 9. místo nám zůstalo v rodině. Neklepí s tím, patrně natáčí. 3 kapry, 189 cm. Taky se doprovodit. Viděli jsme nějaký video taky. Mě napadlo. To tady bude dost, ale video. Ale my kdybychom takhle chytli, Teď co jsem tady ho bylo, zapomněl. jo. Tak při závodech už 5 jsme lidí všichni není, ale aspoň něco. to tady nebylo jako. Mě napadlo teď, Mladý až, no, Jirka, sorry. 4 kapry, 229 cm. Gratulírám! Pěkný. 7. místo. Co není to tak? 7. místo. Na 7. místě nám skončil nejstarší účastník závodu, starý Frankáč. Je. 5 kapry, 255 cm. Jak víš, že můj starší? Dobrý. Tady teďka hned má medaily, viď? 6. místo skončil Mech. Počkej, vole, počkej. 4 kapry, 257 Já za tým teda, no. Jsem se později, potom, jak To mě poslal nějakou holku, ne? Spíš. A on už mi bude zase líbat, ty vole. 5. místo Franky. 5 kaprů a 270. Zase líbat. Hezký. je tam! 4. místo, ale to vás možná trošku překvapím. Koho typujete, co? Laky. Jo. Správně. Jo. 4. místo Laky. Já nemají vždycky vole, To já už jsem myslel, že si jdu dostat. Ale může, klidně, jo. Kráče. Prostě Láďo, víš jak. No o jedno, no. Tak, Vždycky to je o jedno. a ty 3 fanfárové místa si necháme na potom. Teďka já bych vyhlásil první rybu závodu, jo. Což je obrovský překvapení. Je Suzuki CL. Po 10 minutách závodu zdolela kapra. Já vám to hned povím. 71. 73 cm. 3 vlastně. Ne, to nebyla nějaká 50. To bylo malý. 55. Nebo 5, 75 cm. 75. My ubíráme chudince a ona chytla takovýho obedika. První ryba závodu byla po 10 minutách a byl to kapr lisec 55 cm. Krásný. Krásný. A počkej, ještě mi nikam neutíkej. Největší ryba tohohle závodu je opět překvapení. Je Suzuki CL, kapr lisec, 75 cm a 7 kg. Je tam ryba. Takže Policaj tam. potles. To máš ty? Dano, to máš ty. Mazej. A tady máš za největší rybu, ještě ho tolik vyšší jak já. A jo? Můžeš to tátu dát na auto, může to kdykoliv sundat, je to Počkej, magnetické. Zuzi, já to tam nemám. Oži. Ještě tam je. První hardík, viď? A to bylo už apocen. To může ještě vem, on měl větší ryby než já. Já měl samý hajzly. Takže dostáváme se na ty pohárový finální místa, na počet takže na ryb je 3. no. místě v bronzové příčce se 6 kaprama 344 cm umístil medvěd. Hezky. Překvapil. Šupatej, teda, Překvapil. to víš? Pulsu. Ty se nezáklí těma fousama. To nevadí. Pousama se to ztračené. Utekla. Pěkně si to z svého strany. Pěkně si zabodoval. Otočit, Dejvají nám 2 no. místa, co? No. Co myslíte na tom druhém místě, kdo se umístil? Jo. Tvoje familie, ne, nikde. Takže No, jak na ne? druhém místě s 9 kaprama, dílkou 515 cm se umístil Venda. Hezky.
A první místo vyhlašovat nebudeme. Ne. Do toho jsem vrazil 3 rumy. Tak jsem zvědavý teda. A ty jsi první To však stačilo. Já jsem na to hrdý. No, teď budu. Já tomu nechci věřit. Také hajzl tohle. Už to můžu vypnout na kameru. Ne, pojď. Já dneska si to vyhraju. Musím má mě. Tady je stopka, ne? Kamarád. Prali jsme se, prali. Ale aby to byla pravda, on to má zmatky. Mě pak doháněl. A na prvním místě, kdo myslíte, že to byl, s 11 kaprama a 599 cm. To neznáme, jaký cizí člověk. Myslíš toho kudrnáče? Toho plešatýho kudrnáče, takže Jammy první místo. Pusu. A nic, ty vole. Se máme denně, No. Takže první místo. Hod, ty to držíš dneska, včera, pozítří a ale nemáš rok. Je to náhoda, ale nemám šrot. Tak já někoho ještě s těma medailema, pohárama, tohleto, kdybychom se tady mohli vyfotit těch 5 cen, těch 5 pohárů, takže Jaký to jsou souboj? 4 osoby. Tak dáme. To jsem měl jít, když jsme byli po kapraj, no. Ne, Ano, ty musím 3 měl poháry a Jeden pohárů. utek, ona bych chtěl prvnou. Mě zdrhli 3. Dej si je na rame, potom Ty Ale- 3 místa. ale a chvilku ještě jsme byli prostě o kapraj, no. Jdeme fotit. To jsou ty vedoucí závodníci. Máš obráceně medaile. Medaile srovná. Medaile srovná, prosím. Medaile. Jo, toť si Meďo, vašu medaily. Tak. Jsi tam ne? No, to neudrží. Ještě, No, tak. tak co to? Takže nám nefunguje fotka. Vždycky řekněte, kdo. Sír. Vždycky řekněte, kdo na koho. Ať koukají všichni Meďo. stejně. Ne. Všechny ke mně. Sem, prosím. Jsem. Tady ptáček. Jaré Baheček. Dobrý. A mají to všichni. Ty vole, to jsou já? Co dělá? Ještě pípá to bude. Mám. Jo, už utek. Dobrý, můžem? Ale já bych chtěla ještě udělat úplně společnou, no, prostě, aby tyhle ty scénama byly vepředu, nebo